Ahoj, vítáme vás u druhého dílu Kenca s panem Pšnečkem 97. Tak jo, máš nějaký úkol? No, dobré. Nebo já si myslím. Dobře, a kolik máš už nějaký splněný? V minulém díle to bylo takový trošku víc, že jsi nebyl slyšet. Uvidíme, jak jo, už jsi tady, dobrý. Tak jdem doplnit ty úkoly. A právě se mi to laglo. A já to asi protože, já to mám nastavit, mě ten Skype blbne prostě a já už budu brzo třetí level. Ještě furt dvojka, ne? Furt dvojka. Taky ještě. To za tebou. Tady proč se to já nechápu, co tady ukazuje jen styl podpora. A to lagne. Já jsem zabil. No, to jsem dobrý, jsem zabil tady ty potvory. Taky chcipni. Mě tady otravu nějaký, tam jdeš. Já ti vůbec nevidím teďka, co je přede mnou. Tak dělej. Protože tady není rychlejší jak v Minecraftu, že by to šlo. A zase nevím, jak dlouho nahráváme. Ale ahoj, jsem tady u tebe. Jdem do ty lety, ne? A jsem trojka, jsem třetí level, jako. Jsi dobré, no tak už jsme ubrali trojky. A už budu mít tady ten úkol taky brzo splněný, no tak, a jak jste si všimli, přibyla mě nová ta, když zmáčknu, ne to ne, tady to, tak můžu střílet ledovou šipku, a to je taková docela k ničemu, to je lepší, to je dost dlouho, no a tady máte zase talenty, tady když kliknete, to je vylepšené, a dobré. To bylo dobré. A tady máte, že tady to vás vlastně jako, že jste se naučili nový kouzlo. A já nevím, kde seš. Ale už budu mít hotovej i denní výzvu. 97 příšer už mám. Už mě chybí jenom 3. No, já už ani počítat nemůžu. A mám hotovo. Tak, teď jste viděli, jak se mě splnila. Tady to jsem dostal, takže když máš i jako inventář. Tak tady máme tohle a když zmáčkneme pravý, tak jsme z toho dostali látkový límec a teď vidíte, protože jak tady máme tady to otazník, to znamená, že když klikneme tady na to, že se nám to odkryje a to si můžeme dát, já nevím kam, protože jsem jo, takhle, tak sem a máme to lepše, dobré. No a teď se tam to byly, já nevím, jak se to jmenovalo, no až to někdy zase získáme, tak to vám to řeknu. A je to těžké na sehnání. Co děláš ty? Tady spíš? Vůbec. Tady nic nedělá. Nic nedělá. Ano. Ano. Ty kolem mě běhám. Tak já to zkusím. Prvou skupinu. A se asi odpojil právě, tak já nevím. Ale furt tady je. Mě napíše, když je, nic nenapsal zatím. Mě napíše, já jdu zatím se expit. Tak, takže to dělá tady. A zkusíme tu ledovou střelu, ne? Tak jo, jak funguje, hele, ops. A zmrazilo ho to, vidíte. Očekávaný stav u ledové střely. Co by tak asi mohl udělat? Zmrazit. A tady se nám nějak odpojil, no tak. Muč. Ale, on je dokonce i vypnul Skype. A, nevím kolik je. No, dobré. A já nevím, jestli mám pokračovat, ne. Ahoj, už je zase zpátky. Co děláš, kde jsi byl? Cože? Cože se ti vyplo? Aha. A jsi ještě na Drakenu? Tady jsi ale nějak, stojíš na místě, nic neděláš. Tady vidím, ty boj. Chceš něco začít dělat? Jo, to ne. No dobré, tak jo, tak pokračujem dál. A tady jsou příšery, pojď mě s nimi helpnout. No. Jo, a teďka jste vidíte. Sférický fragment. Tohle, to až budeme v takovej tej, kde je mapa, až budeme tady v tomhle Kinchilu, tak tam je takový kouzelník, který tady za tenhle sférický fragment, který musíte nazbírat 5, a takže vám za to
dá nějaký portál do nějaký dimenze, kde jsou nějaký potvory a je to dost těžký. To tady bylo už, když jsem to hrál na posledy. Ne, proč já vždycky mačkám tohle? Už jsem tak dlouho nehrál tuhle hru. Bum, ty mlaky. A kopec se nám zase odpojil. A já dávám pauzu, protože mě tam nevolá máma, tak jo. Tak jo, jsme zase zpátky. Jsem musel přerušit, máma mě volá, no tak jo. A teď všimli jste si tady tohle? To je nová postava, která je teďka přidaná nedávno u Drakensangu. Kopec, vidíš jí? Tady to, jak u ní stojím, jak teďka tady kolem ní běhám. Tady tohle s tou pistolkou. Co? On mě zabil, no. Kopec, halo. Vidíš tady toho s tou pistolkou? Toho můžete říct, protože mi tady level v nějaké postavě, tak si můžete zapnout, udělat tady tu postavu, můžete se žít od znova, tak jde. A je úplně epický. Já jsem za něj nehrál, ale chtěl bych si to zkusit za něj, no, hrát. A mě tady lidi střelí tady do toho. Hele, já už budu mít úkol. Co ty tady furt stojíš u tohohle chlapíka, no? Jdem směrem k vesnici, ne? Já bych počkal, až tam půjdem oba, ne? Za co jsi to dostal? Jakej? Kolik máš úkolů splněných? Dva už? Já jenom jeden, ale. Já nemám ještě splněný vlastně žádný, no. Tady mě chybí jeden tenhle ten, zabít nějakého tady toho prdělu malýho. Tady ty, tak. No dobrý, mám splněný další úkol, jdeme do vesnice, ne? Tak. Já jdu do vesnice. Pojď za mnou. Jdi do mám potvoru. Tě zmrazím takhle. Tady otravou malinký, tak. Cože? Pozbíráme věcičky. Vole, tady to. Berem, domů to taky berem. Tady to taky berem, tak. Já už mám půlku třetího levelu. Jak jsi na tom ty? Tak ty jsi teďka hrál, já jsem teďka nemohl, tak jsem tady, já jsem tady programoval. Tak to máš jasně, že snáčko. Pojď do vesnice, já si potřebuji splnit úkol. Hele, jo, tenhle mince berem. Dobré. Jdeš do vesnice? Tak pojď. Ale potvory. Tady jich je tolik. Tady zní tohle chvor, musíme jít. Jdeme. Jdeme domů. Taky tě štve, že tam je nějak víc těch příšer malej. Goblinů, nebo jak se jmenujou. Já už jsem ve vesnici. Jo, ty už taky. Já jdu tady zatím, abych si splnil úkol. Hej, jaký jsi dělal úkol? Jak jsi za něj dostal ten? Který úkol jsi dělal? No, to se odpojil nebo co? Podle mě dělal ten úkol toho kněze. Halo, kapec. Ten na něj. Ten tady zatím na tím. To na podle mě tady s tím, kdy mám kdy odkaz. Tady z toho, si... Ne, to nebyl on, to dělal nějaký jiný. Kopec! Slyšíš mě? Ty nějak neslyším. Hej, ty seš jak... Ty jsi mrát, ty jsi vyexpil. Ty jsi dělal tady tenhle úkol, že jo? U toho... Nic není jako dřív, ne? Jsi dělal. Že jo? Ty právě neslyším. No, tak uděláme tady ten úkol. Tady ten úkol, tady musíme promluvit. Už jsem čtyřka. Cože? Už jsem čtyřka, mám spojených pět úkolů. Spojených pět úkolů, to je. Co jsi dělal ty za úkol, jak jsi za něj dostal tu půlku toho? Půlku toho. A u koho byl? Tady toho.
U tady toho kněze. Tady u toho, že? Otec Prisius. A kam jsi to až? Jo, ty jsi chodil to. Já zkusím tak. Grimagův odkaz. A měli bychom dělat úkoly stejný. Jaký teďka máš úkoly? Jaký máš teďka úkol zadaný? Jo, ten už mám hotový. No, tady ten zatím dělat nebudu, protože ten je těžký. Já jdu tady k tomu rybářovi, ten má dobrý úkoly. No, ten. Já to znám, takže já si to nečtu. A pak ještě uděláme tady té tesaře. 12, ano. Tak. A tady tohle. Tady se furt někdo expí, ty vole, mě to tak sere, protože já se neexpím. Já si jdu tady zatím dolů, jak teď. Kam jdeš? Rosemka. Tady doufám, že to natáčí, protože se mi nebude. Jo, to je těžké, no tak zatím nebude. Se podívám, jestli teda ještě to furt natáčí. Jo, furt natáčí, máme 6 minut. 6 plus 5 je kolik? 11, ne? No tak máme 11 minut nahrávání. Já jdu ven, jo, pojď se mnou. Jak se to jmenuje? Pojď, čekám tady na tebe. Pojď. Já jdu zabijet tady monstra, protože mám úkol. Já nevím ani, co mám všechno za úkoly. Jo, zabít tady. Zabijet tady ty malý a ty velký. A mám tu problém. Potvůrky. A jsem taky čtyřka. Už jsem tak nemáš. A nedostal jsem teďka úkol, teda kouzlo, ale dostal jsem to. Jak jste si všimli, nedostáte za každý level kouzlo, to tak není prostě. A tady se nabývá nabídka nějaká. Jsem taky čtyřka, kolik máš expu ve čtyřce? Cože? Já mám 1009. Mám tu moc potvor, malej. Už mám 1031. Tady s těma potvorma úkoly, takže já je musím zabíjet. Mě to štve. Nechci zabíjet tady ty malý smady. A no, dobré, protože to z nich začalo padat. Za úkoly. Cože máš? Se pojď. Jo, to je docela hardcore. Ten jsem zkoušel a nenašel jsem to prostě. Víš, kde to je? Ti ukážu, kde to je, pojď za mnou. Ty vole, tady. Pojď za mnou. A boty ty berem. Jo, ale já ho nemám ten úkol, takže... Pojď se mnou, já ti ukážu, kde to je. Ty vole, to jsou příšerky malý, smradlavý. Cipněte, no. Pět, no. Už zase. Taky tě štou ty malý příšery. Já tam ten stavu, u té studny máš získat ten. Ale běhám kolem studny jak šíle. Tady schovám před tebou. A nebo tady u té studny. Pojď za mnou, pojď. Hej. Cože? Já myslím, že to je někde jinde. Pojď se podívat sem. Pojď za mnou. Pojď. Buď to je tady ta studna. A nebo to je tady ta studna, protože tam mě to tam ukazuje nějaký tady. Pojď se podívat sem. Tady jen tady ta. Tady ta. Nic? Takže to nemáš mlátit, ale... Tak já nevím. Tak já jdu za tebou. Zakrát zabiju tady ty smrady.
Já už chci port, Jo, musím ten schodit vzít. Ale port je až nějakého vysokého levelu. Hrozně skvělý. Ale teď něco objevilo, je tak. Třeba u děsivých válečníků nalezená. Počkej, já jsem něco splnil. Počkej. Hej, já mám nějaký úkol. Dobré. Zdrháš? Já pojď mě pomoct. Taky tam kilíme. Pěkně jsme se vyklili, co? Sbíráme peníze. Banáre na jednu. Kolik máš EQ? Máš furt víc? Já mám 1235. Měli by se tady sem nepůjdem, tady. Nebo ty víš, kde to je? Tam bych šel, tam do toho dalšího, tam do toho dungeonu bych nechodil, tam půjdem až... Hele, jo, teď vidíš, cože? No, tak tam půjdem příští díl. Já si myslím, stejně už budem končit, jo, tak... už pojď zpátky pod za mnou. Já tady ještě ukážu krystaly pravdy, to je právě ta věc, když se berete, tak tady máte, tím se odkrývají tady ty zemčený věci. Dobře, no takže my se s vámi asi rozloučíme, takže zase u nějakého dílu. Ahoj.